Ahojky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude takový rozbalovací, i když mám teda jakoby rozbaleno, ale ukážu vám, co mi přišlo od cgfoods.cz. Já už jsem s nima spolupracovala někdy v prosinci, nebo někdy těsně před prosincem, protože mi poslali vlastně i ten adventní kalendář, který jsem vlastně rozbalovala celý prosinec, takže to mi museli poslat už předtím. No. A jelikož jsem byla fakt jako nadšená z těch čajů a všechny chutnají skvěle a zase jsem vyzkoušela aspoň nějaký nový a naučila jsem se pít pořádně jako zelený čaj, protože jako samostatný zelený čaj jsem úplně jako nemusela. Na mě tady tyhle ty jejich čaje jsou aj se skvělýma příchutěma tady těch zelených čajů, takže ty jsou úplně pecka. No a nabídli mi další spolupráci, nějaký další zkoušení, takže jsem souhlasila, jakož mi ty čaje moc chutnaly. No, a ukážu vám, co mi teda poslali tady z nějakých jarních novinek. Jako první tady mám čaj od značky Hyson. A tohle teda ovocný čaj z příchutí a je v tom žlutý melon, hrozinky, ibišek, semínka feniklu, kousky jahod, kousky černého rybízu a příchuť višně. No tak ten bude úplně úžasný, ten jsem teda ještě nestihla ochutnat, ale ten bude určitě super. Tady to stejné balení mám taky nějaký ovocný čaj a ten mi chutná asi jako nejvíc, si myslím. Takže já doufám, že tenhle bude to stejný, protože ty oni jsou takový hrozně jako naslady, tady ty jejich ovocný čaj a jsou strašně dobrý. Tak tenhle myslím bude taky super, tak na příchuť. Dál tady mám čaj značky Curtis. A tenhle mě zaujal asi nejvíc tady z těch, jako už podle obalu. Říkám, vidím jahody, ty já úplně miluju, takže tenhle jsem vyzkoušela jako první. A už jen když se to otevře, je to teda taková papírová krabička vevnitř a je to teda sypaný čaj. A ta vůně je naprosto dokonalá. Ty jahody jsou tam fakt hodně cítit. Je to úplně fakt nádherně ovoněný. Je to teda zelený čaj s přichutí jahody a ten je úžasný, fakt je tam úplně vyniká tam ta nasládlá příchuť té jahody společně s tím zeleným čajem, takže to je úplně skvělá kombinace a tohle ten teda fakt jako doporučuji, ten je úžasný. A asi bude mým novým oblíbencem, protože jahody miluju a tohle spojení je fakt super. Pak je tady další čaj od značky Curtis a tenhle je teda s příchutí teďka nevím, třešně nebo višně. Tohle je teda černý čaj a tady teda dominuje teda chuť višně. Ten jsem ještě neskoušela a určitě bude taky výborný, protože příchuť višně mám ráda. A nějaký takový višňový obyčejný čaj jsem jako měla a chutnal mi. Takže si myslím, že tohle bude ještě o to lepší, protože je sypanej, takže ta chuť tam víc vynikne než u nějakého pytlíkového. No, takže na ten se moc těším. A ty balení mají prostě hrozně hezké, jaký roztomily. Další čaj je od značky Tarson. A tohle je teda zelený čaj s příchutí gravioli. To ovoce teda neznám, nikdy jsem ho neměla a myslím, že jsem možná už nějakou takovouhle příchuť měla v nějakých těch minulých čajích a moc mi chutnal. A tak jsem byla na tenhle zvědavá, už jsem ho teda stihla ochutnat. První jsem si myslela, že je sypanej, protože tam je takhle takový sáček, ale není sypanej, jsou tam ještě právě takhle zabalený ty pytlíčky čaje, aby to teda aspoň tak neutíkalo tam u mě. A ten je teda hodně aromatický. Občas je tam taky jako lehce něco kyselého tam trošku cítím, ale v zápětí je to takový sladký, je to fakt takový zajímavý ta chuť, ale je fakt výborný a taky mi moc chutná teda, takže taková nezvyklá příchuť a je tam super jako, takže tenhle taky doporučuji. Další je tady čaj od značky Richard. A tohle je teda ovocný čaj s příchutí ibišku, kousky šípku je tam, příchuť malin, kousky jablek, kousky malin, takže tenhle bude úplně výborný. Myslela jsem, že je černý, ale není, je teda ovocný, tak to bude ještě o to lepší, ale přece jenom ty vyloženě ovocnější čaje mám radši teda než černý a zelený, ale ráda to tak nějak střídám, ale přece jenom si asi nejvíc pochutnám na těch vyloženě ovocných, takže tenhle bude určitě skvělý, příchuť malin miluju, tak ten bude top. Pak je tady od značky Curtis nějaká taková kolekce zelených a černých čajů. Jsou tam takovýhle jako kostky i s obrázkem. To je něco podobného, jak bylo na tom adventním kalendáři, tak by mohlo být fajn. A je tam nějaký hrozenovej, citronovej, fresh mojito, to by mohlo být zajímavý. Pak je tady
borůvkovej, tak to by mohlo být super. A je to taková jako hezká kolekce, hezky je to zabalený, jak to vlastně v těch kostičkách, tak myslím, že tohle by mohlo udělat jako radost třeba k narozeninám nebo tak, že to je takový jako pěkný ta kolekce. Co mě hodně zaujalo, tak je tady od značky Curtis takový fakt jako netradiční příchutě, takže ty jsem musela hned jako otevřít. A jsou tady takové tři krabičky. Orange cocktail. Ten jsem teda ještě jediný neměla. To je teda černý čaj. Takže nějaká příchuť pomerančového koktejlu, tak tam by mohlo být taky super. Pak tady je sparkling wine tea. No tak to bylo úplně luxusní. Tohle je teda zelený čaj a má to příchuť něco jak top topic, takový to lehce navinulý jako víno. Což je strašně super. Já mám ráda třeba tu tupik, tak tohle bych k tomu trošku přirovnala, protože to je samozřejmě teplý. Ale fakt mě to překvapilo a chutná to fakt super, takže hodně netradiční příchuť čaje, ale fakt je to moc dobrý. No a pak je tady Irish Cream Tea a ten je taky úplně úžasný. Taky zase taková hodně netradiční příchuť, prostě čaj s takovou lehkou příchutí kávy, mi to tak jako na chuť přišlo. Pak mě to bylo jako nezvyklý, ale je to strašně dobrý. Fakt takový hodně netradiční, ale přitom fakt super příchutě. Takže tyhle určitě vyzkoušejte. Tyhle dva určitě, ty jsem ještě neměla, takže nevím, ale myslím, že bude taky výborný, protože těmahle se mi opravdu jako do chuti trefily. Pak je tady takovýhle nádherný balení. To je strašně krásná krabička. A hrozně se mi líbí teda i ty sáčky. Jsou nádherný, takhle mentolový. Tak to je moc hezký. Je to čaj Dobré ráno. Je teda bylinkovej. A ještě teda bio. A ten mi moc chutná, je to takový osvěžující, je ta chuť bylinek tam. Nevím, nic moc mi tam jako nedominuje, jako něco hlavního. Prostě je to taková hezká jako kombinace bylinek. Takže je fakt moc dobrý. A přečtu vám, co tam je. Jo, i když to čtu, tak jo, asi tam nejvíc bylo cítit jabko. Je tam jabko, ibišek, šípek, máta, citronová tráva, pomerančová kůra, semínka guarany, listy ostružin a kořen ženšenu. Tak nejvíc tam asi cítím jako to jabko a pak takovej konec tý máty, takový ten lehce jako mentolovej, tak to tam tak nějak jako cítím, to ostatní úplně ne. Ale je fakt výborný a myslím, že je takový jako fakt na dobrý ráno. No a pak tady mám takhle 4 sypaný čaje, zase od značky Curtis. No a na tenhle jsem se strašně moc těšila, protože mango mám moc ráda. Takže zelený čaj s příchutí manga a ten je jako skvělej. Už když to otevřete, je to takhle v takovémhle pytlíčku, to tak úžasně voní, prostě taková sladká ovocná vůně toho manga. A chuť, taky hodně tam dominuje to mango, pak je to hodně takový ovoněný, ale to já mám ráda, takový pak převoněný čaje, to já můžu. Takže tenhle ten je naprosto výborný, ten jsem si dala dneska na snídaní a ten je úžasný. Pak je tady černý čaj, Fantasy Berries. Příchuť. Ten jsem teda ještě neochutnala. Je to teda příchuť lesního ovoce, takže ten bude taky výborný. Na to se taky těším. A poslední, ten bude hodně zajímavý. Jsem zvědavá, jak bude chutnat. A je to zelený čaj s příchutí teda strawberry mojito. No, tak to bude hodně dobrý. Jako příchuť mojita a jahod, to bude skvělá kombinace. Mojito mám moc ráda, takže já si teda vždycky v létě dělám takový jako nealko mojito, to mě strašně chutná, je to takový úplně úžasně osvěžující. Dám si trošku třtinového cukru, rozmačkám to teda s tou mátou a zaleju to, ještě tam dám teda samozřejmě tu limetku a zaleju to takovou nějakou jemně perlivou vodou a je to úplně top, zkuste to, fakt je to úplně úžasně osvěžující, i bez toho alkoholu. Takže tohle to bude určitě výborný, třeba takový letní čaj, si to dokážu představit, že bych si ho udělala jako ledovej, že bych si ho nechala vychladit, tak
To bude úplně super. Tak na ten se taky moc těším. A poslední, já jsem myslela, že mám tenhle poslední. Tak ne, tak předposlední byl a tady to je poslední. A tady to je z příchutí Sunny Lemon. Takže černý čaj z příchutí citronu. Tak ten bude taky moc dobrý, ten jsem si občas kupovala, jako je úplně obyčejný. A měla jsem to ráda vždycky na snídani. U babičky jsem to vždycky pila, prostě jako citronový čaj. Tak tenhle bude určitě taky moc super. Ten mám taky ráda takovýhle příchutí jako citronu. Povětšinou teda v zimě. Tohle je spíš takový zimní čaj. No a pak už tady mám jenom nějaký takový kusový vzorečky. Summer Berries, ten mám v práci, ten už mi poslali celý balení, je moc dobrý. Hodně tam jako jsou cítit takový ty maliny. Pak je tady čistě černý čaj, čistě zelený čaj a pak Earl Grey. Tak tohle už byl teda celý balíček, já jsem teda úplně z čaju nadšená. V práci se mi smáli, že si můžu otevřít čajovnu, jako s tolika čajema. No asi jo, jako a budu to pít asi ještě dlouho a něco asi ještě podaruju. No, já doufám, že se vám video líbilo. Mám pro vás teda ještě slevový kód, takže tady máte kód a můžete nakupovat na jejich e-shopu. Napíšu vám ho i dolů pod video. A fakt jako ty čaje jsou výborný, jako. Jinak bych s nima jako znova nespolupracovala, kdyby mi to nechutnalo. Takže fakt jako za ně dám ruku do bohně, fakt jsou výborný ty čaje. A mají ještě fakt takový jako hezký balení a jo, občas tady tyhle jsou třeba super jako dárečky. Ty, co jsem podarovala třeba k Vánocům v prosinci, tak všichni si je chválí, fakt všem moc chutnali. Mamka mi říkala, že to je její nová závislost, takže jsem jí dala tak dobrý čaj. Takže měla radost, ještě to bylo v takový krásný jako setíčkový dozičce, tak to se jí moc líbilo. Takže najdete tam i krásný takový dárkový balení, takže si myslím, že určitě nějakýho čajofila určitě potěší nějaký takovýhle čajky. Tak tohle už je teda celý video, já se s vámi těším zase u nějakého dalšího, mějte se krásně a ahoj!